Vítejte u dalšího festování. Dneska si ukážeme další festovní kousek z edice Aku nářadí. A půjde o takzvaný šavlový tanec, neboli tohle je pila šavlová, pro někoho pila ocazka. A na co se taková šavlová pila neboli ocazka používá? Oceníte ji třeba, když budete potřebovat oddělit nebo přiříznout nejenom různé typy materiálu, ale hlavně při řezání se nevyvíjí tolik teploty jako třeba při řezání úhlovou bruskou a díky takovému řezání se nepoškodí případně ochranná vrstva materiálu. Co se týče ovládání, pro praváky i pro leváky pojistka. Díky ergonomickému držadlu padne skvěle do ruky. Opět i tady se dá baterie šérovat s jiným Aku nářadím a hlavně bych tady doporučil 4 ampér hodinovou. A to proto, ať to řezání má pořádný grády. Mluvil jsem o různých materiálech, tak už stačí si vybrat jenom velikost pilového plátku a taky typ, co s ním budete řezat. Pojďme si to ukázat v praxi. Tady mám třeba pilový plátek, který je univerzální, zvládne od kovu přes dřevo až po plast. Tady je rychlou pínací hlava, kterou stačí takhle pootočit a můžete si tam strčit do toho pilku. A důležité je zmínit, že tuhle hlavu používají úplně všichni výrobci. Stačí takhle otočit, zastrčit, pustit. A pila je upnutá. A pojďme si to ukázat v praxi. Což znamená, vezmu tady třeba hliníkový profil, univerzální plátek nasadím a řežu. Tady třeba ocelový jelko nasadíme. Teď si dáme dřevo a klidně i s hřebíkama. Ovšem na dřevo je dobrý mít plátek na dřevo, takže rychlo výměna. No a taky je důležitý zvolit správnou dílku vůči tomu řezanému materiálu, protože když si vezmete delší tu pilku, než je materiál, tak se vám to takhle bude vlnit. A teď se pustíme ještě do plastu. Ovšem, vyměnil jsem plátek, pravda, on by to zvládl i ten na dřevo, ale svý k svému. Tak přátelé, ať se vám dobře řeže a tohle byl šavlový tanec u dalšího festování. Ahoj!